Dobrý den, jmenuji se Tereza Panuchová a ráda bych vám ukázala několik cviků na korekci chůze. Cviky, které si dnes ukážeme, jsou vhodné na korekci kotníku a stimulaci plosky nohy. Svou zábavnou formou jsou tyto cviky vhodné pro děti, kde jsou také nejefektivnější, ale i pro dospělé je to skvělá doplňující terapie. Pokud totiž chodíte špatně 50 let, samotná slackline to všechno nenapraví. Ukážu vám pomůcku jménem Gibor, kterou si zamilují děti, ale i dospělí. Kromě fyzioterapeutických cviků na něm totiž můžou i řádit a naučit se spoustu nových triků. Tak jdeme na to! Při cvičení pro korekci chůze můžeme používat všechny šířky slackline 2,5 cm, 3,5 cm a 5 cm. A je to z toho důvodu, že naše prsty na chodidle obejmou každou slackline trošku jinak a posilují jiné svaly na chodidle. Výhodou je, že už jenom samotná chůze je skvělá pro stimulaci plosky nohy. Můžete si na slacklineu jenom stoupnout, nebo po ní balancovat, nebo můžete stoupat na špičky a tak stimulovat svoji plosku nohy. V případě plochých noh vám vnitřní strana klemby často padá dopředu. Pouze snadnou korekcí se dá celý kloub kotníku srovnat do roviny, takže vidíte, že stojíte rovně na té slackline. Věřím, že se vám ochutnávka cviku na Gibordu líbila a pokud budete mít chuť ještě objevovat další triky, zvu vás na své webové stránky slacklifetherapy.com. Zde si můžete domluvit individuální a skupinové lekce a také zjistíte, kde Gibord pořídit.